vlak číslo 4520 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Znojmo s odjezdem 16 hodin 56 minut přijede na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 4523 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Břeclav s odjezdem 16 hodin 56 minut přijede na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 4521 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Břeclav s odjezdem v 15 hodin 55 minut přijede na kolej číslo 2.